Pro ty, kteří třeba zvažují hypotéku, některé banky totiž zpřísnily kvůli koronavirové krizi pravidla hypoték. Obávají se, že lidem v příštích měsících klesnou příjmy. Česká národní banka přitom dvě ze tří podmínek pro půjčky úplně zrušila, aby trh s bydlením naopak podpořila. Dáte se s mlíkem, s cukrem. V nové kuchyni vaří hostům kávu teprve několik měsíců. Dům si s partnerem vyhlídli v době, kdy Česko začalo řešit první případy koronaviru. V tu chvíli začali vyjednávat o hypotéce. Všichni se asi obávali ty krize, takže nám řekli se s tím trošku pospíšit. Jsme chytli dobrý období a dobrý úrok a vlastně takový ten lehčí průběh. Ručí ještě jedním bytem a tak dokonce dosáhli na 100% hypotéku. Teď by to asi bylo trošku těžší. Teď by ty banky požadovaly větší kontroly a tak dále, protože ta krize jenom přece je. Znám i lidi, kteří postihla, že museli přijít o práce. Teď jsou banky mnohem víc opatrné a to i přesto, že už nemusí. Česká národní banka jim ohledně hypoték v podstatě uvolnila ruce tak, aby mohli poskytovat úvěry i lidem, kteří mají nižší výplaty. Úplně tak zrušila podmínky na posuzování příjmů a nově můžou lidé s nás získat také více peněz. Až 90% ceny nemovitosti. Pro klienty některých bank se nezměnilo téměř nic. 90% hypotéky jsou Přísněji posuzovány byly i před krizí, jsou ale i nyní. Žadatel musí splňovat přísnější podmínky, to znamená, můžu si půjčit maximálně tolik, kolik vydělám za 8 let a splátka nesmí překročit 40 mých příjmů, ačkoliv Česká národní banka už toto pravidlo zrušila. Například hypotéky na 90 ceny nemovitosti poskytuje podle zprostředkovatelů zhruba jen polovina bank na trhu. Přísnějším posuzováním klientů se tak banky připravují na to, že by lidé mohli mít problémy se splácením. Při červnovém zrušení tohoto parametru se v zásadě jako zatím nic zásadního nestalo. Takže toto je právě oblast, která je navázaná na, na příjmy a na to, jakým způsobem důvěřujeme do budoucna oživení ekonomiky. Banky se navíc začaly mnohem více také zajímat o to, v jakém oboru lidé pracují. Ti z nejzasaženějších odvětví, ale podle nich pro úvěry na bydlení momentálně nechodí. Redakce a Michaela Nováková, Česká televize.